Tak a co ti výcvik přinesl do života? Změnilo se u tebe něco? U mě se toho změnilo opravdu hodně, protože vlastně výcvik mi přinesl spoustu nových informací a možností, jak změnit spoustu situací, jak v osobním životě, tak ale i v profesním životě, kdy já pracuji hodně se ženami a vlastně s tím, jak oni se cítí, jaké zažívají pocity, jaké by nechtěli mít pocity, tak tady na té úrovni je to pro mě prostě obrovská pomoc. Obrovský jako výborný nástroj, jak jednoduše a lehce vlastně těm ženám pomáhat. A když jsi teď po výcviku, splnil výcvik tvé očekávání, které jsi měla na začátku? Splnil několikanásobně. Už jsem si to ověřila sama na sobě, když jsem se třeba zbavila nějakých zlozvyků, ověřila jsem si to už i na práci s některými svými ženami, kdy vidím vlastně ten progres a myslím si, že to, co v tom výcviku je, to obrovské know-how, které my tady získáme, že maximálně přečilo fakt jako moje očekávání. Super. A najdeš třeba jedno nebo dva takové aha momenty, co jsi třeba uvědomila během toho výcviku? Co jsem si uvědomila a co je pro mě i velmi příjemné, je to, že vlastně ty metody jsou nenásilné, velmi jednoduché. A v krátkém čase vlastně vidíte, nebo v podstatě skoro hned vidíte ty změny. A nemusí se jít prostě úplně do nějakých složitých procesů. Prostě tady je to opravdu ta jednoduchost.